Milovníci vína se tradičně na velikonoční neděli sjeli do Dolních Dunajovic, aby zde ochutnali a zhodnotili vinnou úrodu za poslední léta. Místní výstava vín se zde koná pravidelně už 40 let. Dneska se nacházíme v místním dunajovském kinosále, no a koná se tady 40. místní výstava vín v Dolních Dunajovicích. Organizátorem je po celou dobu místní organizace Zahrádkářského svazu. Je to vlastně asi třetí prostředí, ve kterém se ta výstava nachází. Postupně jsme vystřídali jiné sály, ale teď už po mnoho let je tady v sále. 550 vzorků a nespočet vinařů nejen těch místních, ale i těch ze vzdálenějšího okolí se zapojilo do letošního významného ročníku. Ti nejlepší z nich byli samozřejmě na výstavě také oceněni. Jakým způsobem probíhá ta degustace a ta příprava výstavy? Takže příprava výstavy probíhá týden před vlastně samotnou výstavou, kdy se vzorky od vinařů vyberou, pak se zhodnotí, takže zase v neděli před výstavou je takzvané hodnocení vín. Hodnotíme 100-bodovou stupnicí, jsou tam samozřejmě jak profesionální degustátoři, mezi něma vinaři, ale i lidé vlastně z jakoby naší obce a z okolních obcí, takže takový bych řekl hodnocení, aby se i to ti lidé běžní naučili, proto mají ty přísedící z těch řad těch someliérů a vinařů. A jak byste zhodnotil ročník 2017 a jsou zde k ochutnání i jináčí ročníky? Jsou zde ochutnání převážně vína ročníku 2017, ale i vína starší. Nejstarší myslím je tady ročník 2011. U těch starších vín jsou to převážně vína červená, kde vlastně ten ročník starší bych řekl je žádoucí. A vína ročníku 2017 jsou krásná, ovocná, šťavnatá s perfektní kyselinkou. A myslím si, že i to hodnocení tomu odpovídá, protože oproti loňským létům nebo rokům jsou vzorky vysoce hodnocené. Ocenění zde získala 20 vinařů a samozřejmě nemohly chybět hlavní ceny jako 3 šampioni výstavy nebo pohár starosty obce za nejlepší kolekci. Podařilo se nám tady vyhrát vítěz od Rudy Riesling Rýnský. A na jaké vína se zaměřujete? Jsou to vína, která jsou tady teda u nás sázená, to znamená Riesling Vlašský, Riesling Rýnský, Vetlínské zelené. Potom z červených je to Neronet, je tam Cabernet Moravia, Cabernet Sauvignon. Je to víc těch odrůd prostě. Účastníte se pravidelně tady této výstavy? Tak protože jsme dunajské vinařství, tak je to každý rok samozřejmě. A mohl byste nám představit o šampiona, za kterého jste vyhrál letos? Je to Cuvée Cabernet Sauvignon a Merlot. Je to z dobrýho ročníku 2015. Zralo to 15 měsíců na barikovém sudu a druhá polovina na velkém sudu, takže je to čerstvě smíchaný, měsíc asi nalahvovaný, takže z takového ročníku, jako byla třeba 15, se dají udělat opravdu velký vína červený povedený a myslím si, že červený na Moravu patří, když je takový dobrý ročník jako 15, 17, tak dají se udělat skvělý vína. A jaký vztah máte tady k těmto výstavám, jak je hodnotíte? Tak já je hodnotím velice pozitivně, protože si, když nějaké víno vytvořím, udělám, tak hlavně si ho můžu porovnat s ostatními, že to není jenom tak, že bych si měl své a jel si jenom se svými víny, ale prostě porovnávám si to s ostatními vinaři, takže pro mě jedině pozitivní smysl má tady ty výstavy. Výstava se těší velké oblibě, pravidelně se jí totiž účastní jak místní, tak návštěvníci ze všech koutů republiky. Tak já jsem tady místní, takže samozřejmě tady ty vinaře znám. A je to každý rok takový, řekněme, pěkné si to tady s těma vinařema si o tom víně říct a zjistit, jaké mají vzorky, v čem jsou lepší než třeba my, a nemůže zase na konkurenci v ostatních obcích. Jak se ti tady zatím líbí? Jo, super, nádhera. Já mám rád tady to okolí Pálaví a dobré víno. A jaké víno už si ochutnal? Já už jsem jich měl vzorku hodně, teď jsem měl Riesling Rýnský, tady 30, vzorek je fakt moc dobrý. Jakým způsobem se Chasa zapojuje do dnešní výstavy? Tak Chasa tady nalívá na této výstavě vína a já s mým bratrem teda roznášíme koláčka a děláme tady takovou ozdobu jako v kroji. Je to tady super, hodně lidí, dobří lidé, zábava je tady, takže super. A jaký je tvůj vztah k vínu, máš rád? Miluju.